Úterý 9. září bylo jak malované. Děti z příbramských základních škol trávili svůj čas na hřišti pod Svatou horou, kde si mohli zkusit různé druhy sportu. Tak dneska zde pořádáme 4. ročník akce Sportovní den pro školáky v areálu, ve sportovním areálu pod Svatou horou. Je to už taková, bych řekl, tradiční zářijová akce podporovaná městem Příbram a Českou unií sportu. Máme velkou radost, protože se zúčastnili všechny základní školy. Máme registrovaných přes 400 dětí, což je vlastně nejvíc za ty 4 roky. Co se týče sportovních disciplín, tak máme taky opět rekordní účast. Máme tady dneska 14 stanovišť, který zajišťuje 11 sportovních klubů. Máme tady prostě tradiční sporty, fotbal, hokej, volejbal, máme tady americký fotbal, máme tady flag fotbal, máme tady cheerleaders pro holky, máme tady aerobik, gymnastiku, florbal, karate, bojové sporty, frisbeečko tady máme nově, takže opravdu házenou, nerad bych na někoho zapomněl, ale určitě moc děkuju trenérům, jakým způsobem se z toho zhostili. Prostě není to legrace tady 8 hodin v kuse trénovat, ale super, vidím, že děti jsou nadšený. Viděl jsem i hodně dobrých kotoulů, takže to, že děti neumějí kotouly, tak tady zatím jsem neviděl, takže určitě dobrý. A Malko, jak se ti tady líbilo? Moc dobře, moc jsem si to užila, je to tady skvělé. Který sport by si vybrala? Asi gymnastiku. Já se jmenuji Matyáš Cihák a nejvíce mi líbil florbal, protože hraju hokej a je to podobný hokej. Akce vlastně podporuje nebo organizuje město Příbram, což vlastně se dlouhodobě věnuje sportovním aktivitám, ať už na školách nebo ve sportovních klubech, podporou nejrůznějších finančních dotací a podobně. Funguje nám řadu let projekty trenéři ve školách, takže tady, co jsem mluvil s trenéry, tak většina je součástí tohoto projektu, takže určitě super, snažíme se nějakým způsobem edukovat ty děti, aby se pohybovali, protože si myslím, že to je určitě ten základ správného, dobrého, kvalitního života, takže máme z toho radost. Musím říct, že i vlastně, když jsme začínali po těch covidových letech, tak myslím si, že ta pohybová gramotnost je na správný tendenci nahoru, i když se třeba mluví o opaku, tak já jsem to zatím tady moc jako nespatřil a všechny děti se zapojou, takže určitě dobrý, fajn.